Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu a dneska vás vítám na závodech. Jsme zatím doma, ale na závody se chystáme. Je sobota, Kačenka už tady připravená v dresu, vidíte, jak se už rozcvičuje. Dneska jedeme do Ichenheimu, to je od nás asi 20 kilásků, je to tady v Neuriedu. A jinak máme tady docela nepořádek, my jsme právě věšili prádlo, potom jsme taky přebírali nějaké oblečení zimní a tak dále, ponožky, spodní prádlo. Jak jsem vám ve vlogu zmínila, tak my jsme objednali nový skříně, které přijdou však až po Vánocích, ale už teďka děláme trošku generálku oblečení. Tady máme naší milou Anu, vy? Ano, ahoj, řekni dobré ráno, vítám vás. A teďka vám ukážu ještě Teresku, že? Tady je ta naše holčička, Tereska má dneska krásnou mikinku s tím koníčkem. To je šatovka, viď? Krásná. A máš taky nový boty, viď? Aha, podívejte se na to. Tyhle ty boty mají tady takhle víly, viď? Aha. A druhou taky vílu tady, že? Krásný, ano. Ano, a musíme učesat vlásky. Kačenko už jsme učesali. To máme přemazávací tady, že? Jinak my máme tady v té bedínce naše všechny sponky, gumičky a hřebeny. To vlastně znáte, to jsou skvělý, ty hřebeny dva. Máme modrý a růžovej, viď? A to jsou ty nový sponky, ty jsme ukázali už ve vlogu, víš? A Kačenka teda učesá, ale udělej nějaký pevnější, jo, Kači, ať ti to drží dneska, víš? Aby to nepadlo do očí. Nebo jde aspoň sponky, jo? Kdyby to nebylo takto. Holky právě snídali, měli salám a housku. A mandarinku, kterou nesmí. Ano, ještě vám přinesu čaj. A tak. Jinak taťka dneska měl noční, dneska má opět noční. Nebo včera noční, dneska noční. A jede teda s náma, se rozhodl, že pojede s náma na ty závody. A pojede pravděpodobně i Honzík a pravděpodobně i Petra. To je vlastně ta Honzová přítelkyně. Takže vlastně budeme kompletka, takzvaně. A už jsem na to teda děsně zvědavá, jsou to, jak říkám, poslední závody v roce a dneska by tam snad mělo být víc týmů. Ahoj táto, to je táta, hurá. Dobré ráno. Tak, uděláme si kávu s tátou, veď? A jo, půjdem. Já si dám ponožky, no. Okej. Okay. To máš nějakýma vajíčka, možná nevím, to jsou, nevím. To jsou ty vánoční. To jsou vánočné. Ukaž to, co je na nich. Co? Ježiši, to je sushi. Sushi. Tak to je super. Táta si dá sushi. No. Dobré ráno. Ano. Já jsem si dala do nákupního košíku na Amazonu, jsem si dala novou kombinésku pro Anu a nakonec vlastně kupat nebudu, když máme teda toto, že? To je ještě z Rokína, jsou skvělý tyhle ty kalhoty, ty doporučuju. Jsou nejen hezký, ale i totálně praktický a jsou teda po Teresce. Když máte zájem, tak si můžete podívat na naše videjko, kde jsme s Rokínem natáčeli dvě videjka. To je super. Balíček, už jsem na to mega zvědavá, co tam bude. Tak. Čáry, máry, Kači, nová lampička, napsací stůl, tvůj novej, ano, přátelé, je to LED lampička stolní, je vhodná teda i na čtení, takže to jsme takhle koupili, já vám dám samozřejmě odkaz na tuhle lampu, kdo má zájem, my plánujeme, že uděláme potom room tour, takže byste viděli víc. A tady máme ještě jednu maličkost, a to sice jedno zvířátko od Šlajchu. A co to je za zvířátko, Kači? To je hyena. Aha, no my jsme se učili o hyeně, viď? Tak jsme ji rovnou objednali, aby holky znali to zvíře pořádně. Ano. Je to krásná hyena. Taky se naučte něco o hyeně. Řekni nějakou zajímavost o hyeně, Kači. Křičí jako pes. No ale co je ještě zajímavější, že? Má nejsilnější stisk v zubech, viď? Má větší stisk než jakýkoliv zvíře na světě. Takže to je hyena. A ta se živí těma mršinama, těma mrtvýma zvířatama. A nebojí se dokonce lvá, viď, Kači? To je děsně zajímavý. Co? A je jich hodně. Ano, oni útočí ve skupině, viď? To mi něco připomíná. Au, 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 au. A, Tereska rozmalí.
Takže vyrážíme, právě tady byl pošťák po druhý a přinesl nám další balíky. Jak vidíte, to jsou od Hauku teda židličky pro Teresku a pro Anu. Objednala jsem dvě. Objednala jsem obě dvě, přátelé, tady v tom přírodním dřevu. A hlavně kvůli tomu, že ty recenze na ten bílej a šedej byly takový, jako že se to brzo opotřebovává, ten lak. Tak jsem vzala tohle ty přírodní dobrý, dřevo. Tady máme knihovničku a pak je tady ještě jeden adventní kalendář. Dobrá. Takže jdeme. Odpadky. A jdeme. Jeď, Katři. Baťo. Jo, felt nohy. Vem táto a pošoleci. Jo, jo, okej, okay. Ale vemi a pošole dvě. Teda. Já jsem právě tady vzala akorát křupky a flašku pro Anu. Tady jedno kaprizone, tutové kačenky, tam má pití, viď? A tohle je bunda po kačce ještě. A jdeme. Můžeš chodit, nemusíš jezdit, ne? Thank you.
Inky, pomeneme se sám. Zlatou medaili, ty bláho. Takže toto vlastně, přátelé, byl teda turnaj družstev, jo, samozřejmě, takže tady o jednom se vůbec nehrálo. A teda zlatá medaile, skvělá. Že, kači. A jak se ti líbilo dneska? Hodně. Hodně super, veď nám vůbec se nelíbilo stát, to úplně jsme tady nadávali celou dobu, ale to nevadí. Tak co na to říkáš? Tak to je ústý. Jedna zlatá a první zlatá, viď? Jo. To je šampionka, no. Jo. Kačenko, gratuluji. Všechny nejlepší k týmu místu. Takže jsme teda konečně doma. Kačenka by vám ještě ráda ukázala tu medaili krásnou, viď? V klidu. Vypadá to teda takhle. Čtyři nářadí, viď? A zlatá. Kačenka teda úplně šťastná, viď? První zlatá medaile. První medaile vůbec, viď? Je to úplně super. Takže ty se teďka můžeš pomalinku v klidu převlíknout. A můžeš pomoct Honzíkovi vás složit židla, říkala. Mám hlad. Máš hlad? Jo? Tak se najíme. OK. Já si myslím, že dobrý, ne? Jo? Vždycky stanu a... A zlatá kačka. Takže ještě jednou moc gratuluju, kači.
Takže právě jsme se pustili do skládání těch dětských židliček. Máme tady teda špatné světlo, Tereska ještě stále spí. Ano, máme tady u sebe Anuli, Anička pomáhá. Tady je to přesně tak. Je to takové to přírodní dřevíčko. A značka teda Hauk, jak jsem zmínila již. A je Honza Maka. A tam na posteli spí naše malá Tereska. Hej. První židle je složená, přátelé. Jak vidíte, ještě to chci dát tohleto spodní, trošku več, a možná Honzu trochu nechat víc vysunutou, viď? Odo? To by to nekousalo, no možná by to chtělo taky vejš, jako trošku. Ježíš, ty jsi krásná. Novou židličku máš. Ukaž, jak tam máš nohy. Přátelé, pasuje to skvěle. Vlastně volíte vejšku. A, skvělý. Takže? Teďka dáme ke stolečku. Tak a přátelé, když se s vámi rozloučím, tak jsem vám ještě chtěla ukázat. To je ta hyena, která nám dneska ráno přišla poštou. A samozřejmě vám ještě ukážu tu knihovničku. A pak už konečně ahoj. Tak takhle to vypadá, přátelé. Můžete ji samozřejmě tady takhle vzít. Tady má vlastně držátka z obou stran. A příhrádky. Jeden foch je tady navíc, to se dá vlastně jakoby přendavat, že si to můžete všechno jako přendavat. No, Tereska si tam takhle na ty svoje leporela, takový ty tvrdý knížky. A myslím si, že to je praktický, no. Na nožičkách, takový super styl, ne? Takže mějte se krásně a čau!